Tenhle ten kluk se bude jmenovat Fortem. Proč se nebudeš jmenovat Fanda, co? Jo, to je mazlík. Když jsme loni na podzim naposledy navštívili tyhle kozy polomáčenky, z dlouhé chvíle by se nejraději potrkali. Teď už se z nich staly mámy a mají dost starostí se svými potomky. Mateřská školka má jednotlivá oddělení podle stáří kůzlat. Tohle jsou tři až čtyř týdení. Když se podíváme na tohle oddělení, tak tady jsou vůbec nejmladší kůzlata. Ty mají zhruba dva týdny. No a ty největší, víc jak měsíční, se smí už prohánět venku. Jsou rozpustilá, poskakují a řeknu vám, žádný respekt. Třeba z tohohle 80-kilového Hafana si hned udělají trampolínu. Chovatelé si lámali hlavy nad tím, jaká jim dát jména. Podle knížek, nebo taky podle herců, zpěváků. Podle zpěváků, jaký zpěvák tady běhá? Třeba John Lennon. Ale jako žádná jeho slavná píseň, tohle určitě nezní. Jen u 20 kůzlat ale nezůstane, jsou tu ještě nastávající mámy. Podívejte se na ty bříška, ono to po těmi chlupy není moc vidět, tak tím se kůzlata teprve narodí, veď?